Ahoj, já jsem Margarita, jsem make-up artistka z Make-up Institutu a dnes společně s nákupní galerií Myslback si ukážeme, jak na konturování s pomocí produktu z DM Drogerie. Tak jdeme na to. Vždy začínáme správnou přípravou pleti, to znamená odlíčení a hydratace. Používám obrousky od značky Alverde. Druhým krokem už bude hydratační báze. My dnes použijeme tuhle od Alverde s kyselinou hyaluronovou. Použít můžeme ruce, ale i štětec a roztíráme od středu do stran obličeje. Další krok je sjednocení pleti pomocí make-upu. Tento je taky hydratační od Trended Up, taky kosmetika přímo od DM. Make-up nanášíme od středu obličeje. V tomhle případě volíme trošku tmavší barvu, než máme pleti obličeje, kvůli tomu, že máme o dost opálenější tělo, protože používáme SPF. Kroužový přiťukávající pohyby zapracováváme do pokožky. Začínáme vždy od středu, aby nejméně produktu bylo na stranách obličeje, ve vlasové linii a podobně. Na zakrytí kruhu pod očima a vyrovnání nějakých lokálních nedokonalostí použijeme paletku od She, paletku concealeru, korektoru. Přímo pod oči si míchám tyhle 3 odstíny, trošku tmavší, než co bychom se asi normálně představovali, protože potřebujeme udělat barevnou korekci a teprve potom jdeme s odstínem, který je světlejší než náš make-up a tím už tvarujeme obličej. Na konturování používáme konturovací styk od Alverde a ten naneseme přímo na pokožku do míst, kde přirozeně máme větší stín. Každý má lícní kosti posazené trošku jinak. Doporučuji se podívat do zrcadla a napodobovat stín, který tam už je. Konturováním docílíme více skulptovaného obličeje, více propracovaného make-upu, který má nějakou dimenzi. Pomůže nám to obličej vizuálně zeštíhlit, vytvarovat, ale taky při teplejším odstínu konturovacího styku lehce nabronzovat. Můžete použít konturovací produkty i na strany čela a tím zase zúžíte, zmenšíte čelo a přidáte opálený vzhled. V osobním líčení bych se asi vyvarovala konturování nosu, protože to může často vypadat dost nepřirozeně naživo. My dnes máme Trended Up Multistix tvářinku, která se dá použít jak na tváře, tak na rty, tak i na oči. Naneseme na jablíčka, se tomu říká, když se člověk usměje, tak nám to místo tady takhle hezky vyleze. Můžeme přidat kapku i na nos, sjednotíme těm celý make-up. Bude tak vypadat přirozeně, vybalancovaně, víc harmonický. Dalším krokem bude rozjasňováč. Neseme si takhle menší množství, vždy je lepší být opatrný. Doporučuji se natočit tak, aby světlo vlastně dopadalo na ty nejvyvýšenější části obličeje a tam potom nanést. Po nanesení krémových produktů je musíme zafixovat fixačním pudrem. Doporučuji zase začínat od středu obličeje v takzvaném téčku, kde se nám pokožka mastí nejvíc. Já na pudr používám radši lehce menší štětce, kterýma se dostanu přesně tam, kam chci. Tím, že chci pudrovat jenom zónu, kde se pleť mastí, to znamená pod očima, tady, kde můžeme mít rozšířenější pory nebo čelo a brada, nepotřebujeme nějaký velký štětec, stačí nám lehce menší a jestli můžu doporučit, tak já preferuju na pudrové věci přírodní štětce. Obočí není úplně součástí konturingu, ale taky nám pomáhá tvarovat tvar obličeje. Tak si dnes ukážeme i, jak vyplnit mezírky v obočí, jak ho vytvarovat. Použijeme Trended Up. Já dnes budu používat spíš stín, je krásně studený. Tady je dost univerzální a bude se hodit na spoustu typů lidí, kteří žijou zrovna v Čechách. Postupně jemně doplňuji místečka, který vidím, že jsou prázdnější. Nebojím se pročesávat, aby se nám ten produkt rozprostřel. Už vidíme rozdíl. Teď už si jenom lehce zvýrazníme oči a rty a tím je make-up hotový. Tak tady už máme finální líčení, teď už víte, jak se s konturingem poprat doma. Doufám, že se vám video z Myslbacku líbilo.